bude bezpečný. Já! Ty znovu! Je to bezpečná nejde! Největší potlesk, hezky, Luďo. Jakou chcete? Jasně. Řekněte. Jasně. Ale tak můžu. Tak desperáda. To neznám. Dejte mi slovník. Dejte mi slovník. Šup. A znáš, táhně to do háje. Doufám, že má velkou kartu. Jo, to umím. Tak pojď. Daj. Do háje. Chtěl se víš. A já nemám. Znovu mě bolí břicho. Jak je to dál? Jak je to dál? Tak si to můžete. Že? Takhle žrát. Si to můžete také zrát. Hele, Luďo. Luďku, něco ze svýho repertoáru. Hezky. Já vás naučím příčku brambory. Jasně. Brambory, jo brambory, ty se hoděj ke všemu. Brambory, jo brambory, ty se hoděj i k rumu, a k police, a ke svíčkoví, i ke chlebu. Jo brambory, ty se hoděj ke všemu, i k rohlíku, i ke guláši, i ke řezíku. Jo brambory, ty se